Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásného, nádherného, úžasného kočičího kluka, nádherného pavijánka srdíčkového v pozadí, zrzavobílého chlapáčka, který je plašánkem, který ale jakoby si tady bydlí a zkrátka dobře daří se mu dobře. A chtěli jsme říct, že v podstatě nádherný kocourek, úžasný parádníček, krásný parádní, nádherný pavijánek srdíčkový pochází z Mostu a přišel do útulku s poraněným zápěstím. Měl vážně poraněné zápěstíčko, takže prodělal operaci. V podstatě už proto, protože ta rekonvalescence a klidový režim se protáhly, takže nebyl propuštěný potom zpátky do té původní lokality, zůstal tady. Nekamarádí se, ale navazujeme nějaký ten kontakt, takže je to dobrý. A je to čičí kluk, který je parádní a ona se ta hospitalizace u něj protáhla i potom z toho důvodu, že když už mohl být očkovaný, tak nám probíhala na přelomu roku panleukopenie a my jsme neočkovali, neoperovali, jo, protože bychom mohli, kdyby náhodou došlo k nějakému přenosu, těm zvířátkům ublížit, takže ono vám to, když řešíte nějaký velký virový problém, tak vám to zastaví, ale úplně celkový proces v tom útulečku, takže to toho ještě taky pozdrželo, no bylo to velký. Takže přátelé, teďka už je všechno v pořádku, kluk je náramnej, úžasný, jo, a chtěl vás pozdravit, takže vás všechny zdraví, vy se mějte krásně a my se zase ozveme s novinkami.